jo, už to znám. Takže tohle to je pořád pravidla o Tomech. Teda ne. Pořád Tomem, ne, Slavou, ne, jakže? Jo, se Tomem, to jsem já, sám, to víte sami. Oh yeah! Takže já nechápu, proč mám ten blbej pindour, když ho nemám mít, protože my, samové, nemáme nikdy pindoury, protože jsme takový poloklučiny. A to je bezva věc. Ale nechápu, jak mi mohl dorůst, protože, no, už asi vím, protože jsem asi včera snědl okurku, kterou skoro nikdy nejím. Prostě jsem orangur. Jako orangutan a okurka, takže dohromady orangurka. I když je to horší jméno, je to jedno. Takže tohle to je pan Jack Swarovský. Ne, jmenuji se Swarovské. No to je jedno, drž. Takže jaké máš potíže? Moje žena je jako žena a nechová se chlap. Tak to jste na mě, že jo? Ano. To znám taky. Moje žena je moc ženská, takže je to blbý. Kupuje si rtěnky, tangáče a taky podprsenky, nechápu. A má nějaký kuličky, nějaký velký obří balóny na těle, nechápu, co to je. A má mít nějak pindour, asi ne? Ale já ho nemám mít, to víte každý. A dál? Jaký problém ještě máte? Pořád chodím, ale si chci třeba sednout na pár vteřin a já třeba i v noci jsem náměsíčný, takže si dělám pizzu. No, takže je to jednoduchý způsob. Můžete si ty nohy vyřezat. U doktora Lungchestera. Co to bylo? Doktora Lungchestera? To trvá, to je blbeček, že jo vy? No co je zase? Jo, moje žena má dítě a to dítě je větší než já a já ho chci zmlátit. A jak ho mám zmlátit, když je pod ochranou mateřské lásky? Tak zastřelte tu masku a pak bijte to dítě a znásilněte ho. To bude nejlepší způsob. Aha. Aniž byste mu ublížil. Jo a taky otcovskou láskou. No dál? Hraju rád Člověče nezlob se, ale nehraju rád Člověče nezlob se, tak co? Tak vyhoďte všechny Člověče nezlob se a pojmenujte to Člověče zlob se a vždycky se zlob. To víte každý. Nevím proč, ale umím lítat. To asi bude tím heroínem, takže to znamená tím tou drogou. Tou svetovanou drogou. Teda spíš já jsem svetovaný. A je to dobrý znak. Jsem svetovaný.